A jeho jste tady? To jsem nevěděl, počkat. O, beru tady, to je výborně. Ježišmarja. Ta kofola mimochodem je fakt dobrá, kupujte, ale ne malinovou, ta je hnusná. No, můžete, ale tak to je jedno, že jo. Skvělý dlak. Dáme si, dáme prvé Creed v rod. A začínáme novou sérii, takže zdravím všechny hráče, hráče, já jsem to a tam vás u další videa. Tentokrát to je, no zase Minecraft, jo, ale jak vidíte, mám tady, koukám, je nějak velká ta webka, je zmenším. Zvětším, takhle. To bude dobrý. Děláme novou sérii, je to Narcbox, takže budem říkat tomu Narcbox. Prostě je to Narcbox, ale neříkejte mi, že kopíruju. Nargon už skončil s touhle sérií, už nenatáčí, takže jako jo, dalo by se říct, že kopíruju, protože z toho nedávám, nebo jako dávám, jo, kopíruju ten modpack, ale vlastně dávám do toho i něco svýho, jiný svět, úplně všechno jiný, takže jo, jinak vidíte, že tady vidíte letky. Teď budu celou dobu takhle, buď modrej, nebo zelený, nebo červený. A nebo fialový. Tak to nechám. To je nejlepší. Můžete mi když tak napsat, jakou barvu tam mám nechat. A nebo tam, jestli mám dát tady tu. A ta by správně měla problikávat. A když to zapnu na větší rychlost, tak ono by to tady za mnou takhle mělo problikávat. Trošku rychlejc. Takhle, co si já to nechám na tu druhou zatím. Potom mi řekněte, jaká barva se vám nejvíc líbí, jestli modrá, zelená, červená, růžová, nebo fialová, nebo co já vím, třeba nějaká jiná. Můžete mi napsat, každopádně teď tady budu mít takhle. Mám tady dvě obrazovky, tady vidím, jak mi to nahrává, zatím mi to nahrává na 20 fps, změnil jsem to. Takže my si tady vytvoříme nový svět, bude se jmenovat třeba YouTube série 1. YouTube série 1 Narcbox. Tak to bude. Game mode bude survival, hardcore ne. Any creative? Dáme si bronzovou česku. Kdo by viděl, co všechno je v tomhle modu? Do popisku vám všechny mody dávat nebudu rozhodně, ale nebo víte co, já ještě předtím, když mi začne, abych mohl dát cancel a mohl bych vám ukázat, nebo já vám v začátku, já si tady dám aloučic a já vám ukážu všechny možné mody, které tady jsou. Jo, je jich tady celkem 71 modů, takže jo, celkem se to bude sekat, občas se to budete vidět drobné záseky a je třeba ty webkamery, protože to nebude stíhat třeba, a nebo tak nějak. Takže já se většinou budu teda teď dívat takhle, protože já jsem zvyklý se dívat na tu větší obrazovku. Ale já se budu muset dívat na tu menší, protože tady mám i kameru, tady. To je druhý monitor, kde mi to nahrává. Ale teda, já si tady dám aloučit, abych vám ukázal všechny možné mody, které tady jsou. Samozřejmě ne úplně všechny, protože ne všechny jsou viditelné, takže já dám rovnou create. Kdyby se to mělo zaseknout, čekat, protože, no, loaduje se nový svět. A budou tady i atomové reaktory, ale nebojte, snad mi to nebouchne, protože kdyby to bouchlo, bylo by to velký špatný. Asi víte, co by se stalo, bylo by to velká díra. Fakt velká celkem. Já to zkoušel, ale neměl jsem to plně naložený to uraniem a musím říct, byla to celkem díra. A jedal jsem to ani na tak čtvrtku uraniem a bouchlo to, já nevím, celkem malá to byla díra. Jako, kde jste si představili pár domů. Bouchlo to půlku sopky, jo. Ale nebylo to taková ta díra, která je v bedroku. A ruprdel, něco padlo do oka teď. No teda, kdo si to naštve, tady mám izolepu, mě to strašně štve. Víte, u stříbrnou izolepu. To nevidíte, ale takovouhle stříbrnou izolepu.
Так. Да, ну. Так. Сега хвилко почекам и сами да начета. Zatím mi to je replaynul, když se na to dívám, tak zatím to má furt 20 fps, takže moc to nelaguje. Teda. Já si tady dám za začátku kreativ, abych vám ukázal veškerý mody, které tady jsou. Takže samozřejmě, já už jsem si tady něco zkoušel před videem, ještě v jiném světě. Je tady celkem dost těch modů, samozřejmě je tady Railcraft třeba, který budu hodně celkem využívat, třeba například jako těma elevator truckama, který dokážou jezdit vlastně takhle, myslím horizontálně, ne, vertikálně, nebo já nevím, napište mi to, prostě umí jezdit po stěnách, takže vy když si jedete na stěnu, tak můžete jet s tím truckem, to je konkrétně tady ten elevator truck, tak vy ho můžete takhle postavit. Ježišmarja, že ho můžete postavit takhle na stěnu, ale potom pod ním můžete jezdit. Já nechci cheatovat, takže já to tady dám takhle. Sice jako za kameru hrát budu, ale nebudu cheatovat. Že mám tady spoustu dalších Minecraftů, třeba jako tady mám description book, linking book, třeba takovýhle různý věci. Mám tady, to asi každý zná, tady moc ty jako nebudu vysvětlovat, tady třeba, tady to třeba neznám, nějaký extra biomes, thermal expansion, omnitools, industrial craft 2, potom tady mám red power lighting, tady ten mod já nepoužívám, jo, to je pro složitější, to je Gregtech, to vlastně dělá složitější návody na výroby, aby to nebylo tak lehký. Potom tady mám misk, to jsou detektory prostě. Potom Tankcraft, to je hodně zajímavý modpack. Musím říct třeba tady Hulk, je to spíš takový mix čarovňáků, a když jste si vzali čarovňák a nějaký technický modpack a dali to dohromady, tak to je přímo tady ten... Teda prostě, když jste vzali černý modpack a technický modpack a dali to do sebe, tak tohle to je přímo to, že máte tady Tankcraft teda. Odkaz na stažení nebude, akorát vám řeknu, jak to nainstalovat, jelikož prostě mnoho lidí by se na to ptalo. Jednoduše půjdete na stránky Technic Pack Launcher, stáhnete si Technic Pack Launcher. Potom se tam přihlásíte, různě nainstalujete to, že jo, a vyhledáte si tam NargBox, přímo NargBox, a normálně si to stáhnete a můžete hrát. Ono vám to z začátku tady budete psát nějaký error a takový věci, ale já bych se měl vrhnout do hraní, protože já už 8 minut natáčím a jsem ještě nic jiného neudělal. Už tady stál, jo, to je pravda. Já vám ještě chci ukázat ten zbytek těch modů, tady tady mám. Takže je tady Xenos, Reliquia, já to nevyznám. Tady ty dva mody, jako třeba ten Gregtech, to celkem dost budeme využívat. Ten Xenos tady to neznám, to vůbec neznám. Tady to celkem, jo. Potom tady máme ještě dvě stránky, jo, takže je tady toho celkem dost, samozřejmě Buildcraft, nesmí chybět, Railcraft, Modular Force Field System, Computercraft, ten na včelky, věci jako různé, tady máte včely a tak. Potom tady máte, tohle to neznám. Teď ty mody moc jako neznám, tohle vám přidávám, myslím jenom nový bloky třeba takový jako. Víte, tady to mám zabugovaný. Tady ten mod já nepoužívám, i když on to jako přidává prostě nový stromy. Tady to je prostě, počkej, to co to je za mod, teda za mod, to je... Jo, Forestry. Red Power potom tady máme normálně Wiring and Logic. Máme tady Red Power Microblocks, to jsou takový, no řekněme, něco jako, že tam jsou prostě stěnové bloky,
který máte prostě takhle úzký, nebo nemusí to být celý blok, ale prostě jenom část toho bloku. Potom tady máme ještě Netpower Machinery, který to jsou celkem, tohle budeme asi celkem dost využívat, protože tady je třeba Mac Tube, Restriction Tube, Redstone Tube, Pneumatic Tube, takový ty zajímavý, teda základní trubky, které se budou celkem dost využívat. Takže co tady máme, je tady ty mody už třeba celkem jako to, ale třeba tady ten Biblocraft, to je vloženě mod, na který prostě tam máte dekoraci, nic jiného, prostě Biblocraft. Vám dělá to, že tady máte vloženě nějaké poličky a tak, nic jiného. Třeba stoly tam myslím ještě jsou, ale tohle to je všechno, co tady ten mod obsahuje. Ono existuje víc těch modů, ještě myslím stolečky jsou od Biblocraftu nebo tak. Potom tady mám Mysticraft. A ještě Mysticraft Symbols. Tak, další, co tady je ještě Twilight Forest. To jsou takový celkem na sebe navazující mody. Potom tady ten Biblocraft, ten nenavazuje, ale tady ty tři, řekněme, na sebe tak nějak navazujou. Takže, tak no. To jsou teda taky jak proběhnutí rychlíšech, tak modu, který budeme tady v tom tady té sérii využívat. Každopádně my už natačíme 11 minut, já to nějak sestříhám. Jenom tak to tam občas rychlím a hele, já vám to tady střihnu, já musím si odskočit, takže čekajte, tak já jsem tu. Jo, si teda oddělám tady. Jo, co tady mám ještě nej, to je tady to, tady máte takovýhle věci. Jo, co ještě za začátek udělám je to, že si tady půjdu do options. Tady cheat mod, to si oddělám a dám si tady recipe mod. Enabled, blablabla, nejglobal, jasný, takhle to je recipe mod. Item ID si... No to si dám, item ID radši. Blablabla. To stačí, tak dám. A když na to kliknu, by mi to nemělo givnout. Jenom by mi to mělo dát recept, jo. Takže tady ten mod budeme hodně využívat. Šmaré, on mě sem dolů někdo jde. No to je jedno. Já si tady... Ježišmarja. Takže, tady máme čestku. Ježišmarja, mi se to nějak seká. Termodpack. Tady máme čestku, jak si seberem, co máme v čestce. Blabla, tak seberem si to tady všechno. Čemu tam jsou, jak říkám, krumpač, sekýrka, nějaký jídlo, jo. A bloky. Kurník šopáv, mi se to fakt celkem seká, to nejsou seky natáčecího programu, jo, tohle jsou seky moje. Se to fakticky seká, jako celkem dost. A jako, jede mi to furt na 20 fps, jo. Takže nikdy to zatím nekleslo třeba 19, jo? Půjď mi to jede prostě na těch 20. Ale občas se mi to, jak říkám, tak seká. Třeba jako jede mi to plynule, CPU 42. Aha, takže procesor mi to zabírá 43%. 32 koukám. No, dobrý, no. Každopádně já tady nechci jít do tohohle. Biomu, to nemám rád. On je tady, ježiš ne, on je tady ten hnusnej. Já bych se nejradši zabydla někde u sopky, protože já tam mám neustále přístup tak nějak mojeho oblíbeného materiálu, což je marble. Tady mám ještě úl, to jste si možná nevšimli, ale nahodně takhle po mapě je rozházený úl třeba. Jo, co tady mám taky, tak je tady din mapa. Abych se tady nestratil, C-čkem si takhle udělám třeba waypoint a X-kem si můžu takhle dát mapu, takže takhle si můžem prohledávat různě. Já se budu dívat fakt semka, já se nebudu dívat tady, protože tohle je strašně malá obrazovka. Aspoň tady uvidím rovnou FPSka. Prase, to já zatím nepotřebuju. Zatím to... My si tady časem uděláme automatické věci, jako říkám třeba automatickou farmu na
mobily nebo tak. Jinak fakt sorry za ty lagy. Ale jinak to prostě nejde. To jak to říct? To je taky úl, mě by celkem zajímalo, jak to, že ty úly svítěj. A tady jsme se mohli ubedlat. Takhle hezky tady, sněžné bajoma ještě tady. Jako ve sněžném bajoma je toho celkem dost. Jako mě se tady líbí, tak tady bychom se mohli ubedlat, ne? Ta, protože já se ubedlím v hoře, jelikož v hoře bude nejvíc místa na tohle, protože říkám vám, kdybych měl atomový reaktor, ano, to tady taky je, měl stavět někde jinde než v hoře, tak se z toho asi posedu. Takže já se zabydlím v hoře a třeba kdybych tam měl stavět i ty trubky v hoře, to bude hrůza, strašně velká. Takže já budu, jak říkám, stavět spíš v tom, v té hoře. Bude mnohem lepší. Úplně jsou tady i rubíny třeba, nebo tak, tady je další kůl, koukám. To mohly být včelky, ty já si pozbírám, protože ty se potom hodí na met a tady ten mot je celkem taky rozsahlej. Op, kudy mi se to fakt tak seka, že jsem se bál, že to mě nepřeskočím. To je to fakt jako malinká mezírka. Myslím, už kolikrát stalo, ale tady myslím, že na vás i ty včely můžou zaútočit v té nové verzi. Ale vy si teď můžete zalézt do toho úlu takhle, nějak na to kliknout. A nebo to můžete rozbít, ale do vás myslím půjdou včely, ne? Ne. A tak na to potřebujete asi nějakou speciální stavku nebo něco. Nebo nevím, jestli jsem na to měl něco kliknout. Tenhle mod, jak říkám, moc neznám. To je moje slabina, tady ten mod. Co mi to seklo, tak. To je moje slabina, tady ten mod na včely. Ale mě ty včely úly osobně tak nějak vadí, když mám někde stavět, jako oni svítěj. Takže nejlíp se hledají v noci. Už natačím 18 minut. Já budu z tohohle dělat 30-minutový videa. Takže připravujte si časy, takhle dokážete si stíhat. Už po něm jsme v půlce videa, lidi. A to nemáme nic, takže já si bych tady asi začal říkat se dříví. Já jsem chtěl si tam rovnou už vykopat nějakou tu. Ale tak tomu už přijdem později. My samozřejmě budeme dělat dům, ale já bych si ho možná udělal nahoře a potom se nějak zakopal do té hory. Protože oni tady jsou tak nějaký solární panely a rozvod elektriky, když se podíváte fakt jako třeba na jednu věc a už ji nerozumíte. Já tady nějakým věcem tak nějak rozumím, takže jo, já se tady dám akorát, ne, to jsem nechtěl. Proč v tom mám jedna z jedny? Options, nedal jsem si to tady nějak blbě. Co dělá ten utility mod? Když mám ten cheat mod. Já vůbec nevím. Já tady na to nemůžu klikat. Oh no. Recipe mod, nej enabled, nej disabled. Jo, tak to rozhodně ne, to si zapnu. No a do prčic, vždycky musí být nějaký problém. Vždycky musí být problém, vždycky, ale totálně. Tak počkat, já to restartuju. Ne, fakt to nefunguje, jo. Ne, global options. Počkat. Proč mi to nechce fachat? Proč? Má fungovat, já tady nechci vidět. Já tady nechci vidět plutonium. Co kulonce? Vím, že já potřebuju
Já vím, proč to je tohle. No, jasný, vidíte? Že to mám dát na začátek, takže počkej, já to tady chci dát ze všech módů, ale já to nechci mít takhle. Chci mít, ne, seď taky ne. Já si dám blocks. Liquids, tady mám. Ach jo. Vícečko, to nechci. Itemy, blá. Si to nakliknu prostě items. Tak to ne. Ach jo. Kurník šupa, tak tady v tom díle jsme vůbec nic neudělali. A je fakt jako vůbec nic. To je škoda. A tak cože, už to musím vydat. Nebo jako nemusím, ale já to vydám. Já to vydám, protože já to nechci zakládat ten svět znovu. Že já vždycky chci udělat tu vod, když to bude nějaká takováhle série, tak úplně od znovu. A nemyslíte si, že jsem přistál s Robloxem, ten samozřejmě budu taky natáčet, ale jenom občasně méně jak Minecraft. Takže Minecraft budu natáčet častěji než Roblox, ale budu to tak nějak míchat. Tak abyste věděli, byli jste informováni. Ovšem, co se bude dít, že já tu mám nějaký doklonění tu kameru. Tak to bude mnohem lepší. Tak, počkat. Tak. No to je na 14 fps, jo. 20 už za. Já nevím, co s tím fakt je. To bude možná tím procesorem. Ach jo, proč nemám třeba procesor od toho Hyperu? To by bylo tak strašně dobrý. A nebo Intel Core i5, nebo i7, to je výborná na hry. i7, jestli si plánujete koupit nějaký procesor, zase si koupte Intel i7. Jako ona je sice drahá, ale tak to, anebo od Hyperu, no, to jsou taky dobrý. Můžete si koupit ještě, lidi, já znám nejsilnější grafiku, a to je, to kdybych já měl, to už vidíte, jaký natáčím videa, ale prostě nikdo mě bohužel nepodpoří, teda až na těch 10 odběratelů, který mě odebírají, gratuluju vám, děkuju za podporu. Skončím, že se mi to vrátilo, těch 10 odběratelů, nebo já jsem 10 neměl, já jsem měl 9 původně. Nebo 10 jsem měl, nevím. To je svíc už nebude v tom stromě. Lidi, budu muset za 7 minut končit. No. Když tady vyhledám něco. Ne. Já nevím, lidi. Tu mám jenom bloky. A ne. No, počkáte, je to teď v pohodě? No, to jsou prostě jenom všechno bloky. A tohle jsou ty mikrobloky, jo? No, to jsou mám asi jenom bloky, ne? Nebo ne? Ty mám mi tady to? Já nevím, já jsem zmatený. Ne, to určitě není jenom. Co je to nej? Nej, to je, já chci item subset. Kde je tady item subset? Item subset... Tips shutdown, když tam dám tips shutdown, nic to neudělá.
Enabled. Enabled. Ne. A lidi, napište mi do komentářů, jestli víte, jak to spravit. Protože já nevím, jak to spravit. I někdy bych tam dal ten utility mod, tak... Já ten item subset nechci, ale... Jste si to s něčím spletli, hele. Craft. Ale ne, to mě se dělat nechce, tak já to prostě vypnu to. Utility mod, místo toho si tady dám recipe mod a... tady místo... ignorujusné. Tak já to takhle budu ignorovat, tak... Já nevím, lidi. Počkat, tady oni, tady jsou ještě settings, tak... Jo, takhle, to je tam settings. Kupník šopa. Já nevím, jak to spravit, lidi. Já fakt nevím, suverénně, jak to... Ale už ty, já musím něco dělat, než mě za to seřvete. Že nic nedělám. Ale ne, ono začalo pršet. Kde se to dá vypnout? Kurník šopa, s naším pršením, mě se to přitom strašně seká. Video settings. Ty jo, my jsme nic v tomhle díle neudělali, to je asi furt, já nevím. Kvalita. Tady to někde bude. Clear water on, bla bla bla. Bla bla bla. Tady někde bude rain. Other. Train, rene, vatr, ra, baba. Tiles, jdeme tady. Vatr, default, bla, bla. Rain. So fast, ne? Fancy, ne. Off. To jsem přímo chtěl. Teď uvidím jenom tady ty dupky na zemi, už se mi to nebude tak sekat. Nebo bude? Asi bude. 4 FPS, výborně. Víte to tady nahoře? To je kolik mám FPS. Ale my už natáčíme 30 minut, pane bože, já nevím, jak je to možný. No, lidi, já to tady budu si muset utnout, protože už nám vypršel čas. Ježiši Maria, proč to nemůžu pohnout s tou webkamerou? Já chci pohnout s tou webkamerou. Ježíš Maria. Mně se zasekl natáčecí program. Dobrý už. Zařazení pro záznam obrazu. Mně se to prostě zasekl ten natáčecí program zase. Já nevím, co je možný. No už se mi to posunulo, ale blbě. Jak nepotřebuji. Zase se mi to seklo, pane bože, to není možný. Schválně, jestli se mi to sekne ještě.
Ne, už se to rozseká. Výborně, no, já to dám takhle. Oh no, jo, seklo, ne, neseklo, dobrý. No, ale lidi, my už natočím, jak říkám, 30 minut, takže nám vypršel limit. Já doufám, že jste si to video tak nějak aspoň trošku užili, že jsme takhle započali novou sérii z Narcboxu. Sice už je to od někoho jinýho modpack, ale to už je jedno, že jo. Plánoval jsem i Futurecraft, ale na Futurecraft jsem nikoho nesehnal a spíš je to takový technický modpack a lepší jsou na to dva lidi. Ale tohle to je spíš tak pro jednoho člověka, tak jsem si řekl, že to takhle prostě udělám a budu to natáčet tady tu sérii sám, bez nikoho. Takže tady ta série bude jenom já prostě. A vy případně, takže jo, budu rád, když dáte koment, like a pokud se vám líbí moje tvorba, nezapomeňte dát odběr a kliknout i na zvoneček, tím se přihlásíte do týmu zvoneček, což je u mě, jsem si vymyslel takový tým, no, prostě zvoneček tým, takže se přihlašte do zvoneček tým a uvidíme se u další videa, Uvidíme se u dalšího videa, takže zatím. Čau, čau. Do spíš. Tak čus.